Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o volbách amerického prezidenta. A pak vlastně celý díl pro vás bude připraven v takovém ekologickém duchu. Budu tady mít celou řadu věcí, které se prolnou a protnou všemi rubrikami a které se týkají ekologie a které jsem sbíral několik měsíců. Tak jdeme hned na to. Já tento díl klasicky natáčím v pondělí, ale v úterý. 5. listopadu budou americké volby, ty nejdůležitější, možná nejdůležitější pro celou planetu. A proto já se tady tomu lehce pověnuji, spíše z toho úhlu pohledu, řekněme, obrázkového, nebo s takovou nadcázkou. Vám to tady popíšu volby amerického prezidenta. Mám tady pro vás nejprve čtyři obrázky a pak takové dvě textové záležitosti. A pak se hned vrhneme na tu ekologii. První. Je obrázek, který v zásadě i koresponduje s tím, co se děje u nás. Jaký je rozdíl mezi republikány a demokraty, kde republikáni řeší ty konkrétní věci, jako je svoboda podnikání, ochrana hranic, skutečná žurnalistika, občanská práva, osobní svobody a podobně, zatímco demokraté mají hate Trump, nenávist vůči Trumpovi. To je takový ten anti-Trump, u nás je to anti-babiš prostě anti jo. je to jako furt jako dokola, jo. že tam vlastně chybějí ty obsahové věci a je to jenom negativní vymezování vůči nějaký konkrétní osobě. Druhý, druhá věc je taková fotka, když zemřu, nenechte mě volit demokraty, jo. což naráží na, na hlasování korespondenční, kde si z toho dělají i v Americe, srandu, nejenom u nás, abyste věděli, že by mohli volit i mrtví. Třetí obrázek ukazuje, jak se vlastně mění ta mapa Spojených států ve vztahu k volbě Trumpa. První, vlastně úplně nahoře vidíte, že to je řekněme půl na půl červené, to je jako Trump, to jsou republikáni modrý, jsou demokratě. Poté je to více červené po té střelbě na Trumpa. Následně je to ještě více červené, po té, co on, on dělal tu kampaň, jak prodával přes to okýnko, nebo dával u McDonalda těm zákazníkům. No a naposled vlastně celá vlastně americká, celá Amerika je vlastně červená. A to je po co jezdil v tom popelářském autě a svážel ty odpadky, to, to, byla reakce na, to, na, tu, na, ta slova Bidena, že voliči Trumpa jsou odpad. Jo? Vidíte, že tam jsou některé podobné rysy jako u nás. Poslední čtvrtý obrázek je Levels of Pain. To je jako bolest, jako hierarchie bolesti, by se dalo jakoby říct. Jo? Tam je, jak vás to bolí, dostanete facku, když se narodí dítě, když vás někdo kopne mezi nohy a potom poslouchat, e, poslouchat Kamalu Harris. To je to úplně to, je to poslední. To jsou takové věci s nadsázkou. No a teďka mám dvě takové textové záležitosti. Elity kádrují. To je přesně to, co se děje. V Americe děje se to i u nás. Já mám pocit, že ty lidi to mají plný zuby, i přesto, že 90% médií straní jednomu kandidátovi. To se nikdy nedělo. Jo? To, to, co se vlastně děje v Americe, u nás, e, na Slovensku, v Maďarsku, to je jedno, v Polsku, v Německu, tak, tak vlastně nikdy ta takovéto takové rozměry nemělo. Tady to máte v jednom obrázku. Americký prezident Joe Biden naznačil, že příznivci Donalda Trumpa jsou odpad. To je právě to, co vám ukázal předtím ten obrázek, kdy jezdil Trump v populářském autě. Náš premiér Petr Fiala, český premiér, naznačil, že voliči jiných stran jsou tupí. K tomu se dostanu v příštím díle to budu mít jako zajímavý komentář, kde on vlastně řekl, že, že, se nám daří a že to chápou všichni, kromě tupců a že voliči pěti koalice tupci nejsou. Poslední věc k prezidentským volbám. Tomáš Ecler, klasika. Nabývám přesvědčení, že Musk koupil Twitter s pomocí ruských oligarchů jen a jen proto, aby ovlivnil americké volby. Je to z jeho pohledu dobrá investice. Jestli vyhraje Trump, tak Musk nad těmi téměř 30 miliardami, které Twitter ztratil, odkoupí na hodnotě jen mávné e, rukou. Tak, Takže tady to vidíte. Takže 90% médií, 90% umělců, veřejně známých osob e, podporuje Kamalu Harris. E, jediný mask, jediný viditelný mask podporuje Trumpa, a stejně to Tomáše Edslerovi vadí. Oni by prostě hráli rovinu, kde všichni podporují jednoho a nikdo nepodporuje toho, toho druhého. Tady připojenu vlastně historicky první dvojí metr, kdy všichni umělci podpořili Karla Schwarzenberka. Pak se našel Martin Dejdar, který řekl, že by klidně volil Miloše Zemana. Bavíme se o roce 2013 a, a ten zbytek se mohl zbláznit, že už s ním nikdy nebude točit. Jo? To je přesně tenhle ten princip. Tak a teďka jdeme na ten ekologicko energetický díl. Všechny věci, které jsem nazbíral, řekněme, od července, které se týkají ekologie. a to můžu týkat v rychlosti. Můžu tam mít spoustu obrázků tady vedle mě a spoustu odkazů na články, které najdete pod videem. Takže to fakt vemu telegraficky. Možná se někde trochu zadrhnu, tak se, tak se omlouvám. Není to úplně moje oblast, ale ono to ovlivní ná život, tak je důležité se o tom bavit. Nejdřív začnu návratem k tomu zálohování petlahví a plechovek. Tady mám ten dopis, který se vám v jednou z předchozích díle slíbil, že se k němu vrátím. Svaz měst a obcí, Združení místních samozpráv, Asociace krajů, Hospodářská komora, Konfederace zaměstnavatelských podnikatelských svazů. Ti všichni, to není jenom názor opozice, ti všichni říkají ne. Já to projdu jenom v rychlosti. V připomínkovém řízení odmítl návrh ministerstva životního prostředí na povinné zálohování petlahví rekordní počet připomínkových míst a ministerstvu se nepodařilo počet zásadních rozporů redukovat. Takže tam je návrh, s kterým většina připomínkových míst nesouhlasí. No a poškodí občany, obce a města. Předkladatel sice tvrdí, že náklady systému ponesou výrobci, to ale není pravda. Je evidentní, že výrobci nebudou kvůli zálohovému systému snižovat své marže, zisk ani dividendy. Vysoké náklady tohoto nového systému se přenesou logicky na koho? Na zákazníky. A ve svém důsledku povedou k dalšímu nárostu cen potravin potravin a spotřebního zboží. Oba obecní svazy, to je to SMO a SMS, to znamená svaz měst a obcí a združení místních samozpráv, nesouhlasí, nesouhlasí, navrhovaná forma povinného zálování je pro obce nevýhodná, nesouhlasí s, tímhle, s tím tímhle návrhem a poškodí to dosavadní systém tříděného sběru. Asociace krajů vyjadřuje opakovaně, opakovaně, Negativní, negativní připomínky a striktně záporné stanovisko. Hospodářská komora označila ministerstvem navrhovaný systém za návrh z 80. let minulého století. Výbor pro životní prostředí v poslanecké sněmovně přijal k návrhu ministerstva kritické usnesení. Řada států chce komplexní systém oběhového hospodářství pro všechny odpadové materiály, ale třeba v Francie, francouzská vláda opakovaně odmítla zavedení povinného zálohování petlahvy s tím, že je to nevýhodné pro občany, pro obce a města. Země, které povinné zálohování zavedly, je zavedly buď proto, že na jejich území používají opakovaně plnitelné petlahve, nebo jejich míra sběru petlahví v odpadovém systému byla nízká. Celý dopis a další odkazy najdete klasicky pod videem. No a my jdeme teďka v rychlém, v rychlém sledu. Tak, bývalý minister průmyslu Sikela, dneska už eurokomisař. Teďka tady budu mít k tomu, co on všechno tady nám zanechal a co teďka jsme zdědili. Průmysl, emisní povolenky, elektroauta, všechno souvisí s ekologií. Takže ten český Green Deal, tady vidíte, První odkaz. Benzína nafta podraží od roku 2027 až o 10 korun. Říká se od 2 až od, a, nebo do 10, od 2 až do 10 korun. Kvůli přísnějším emisním normám a pravidlům vyroste čtyřnásobně větrných elektráren a přibude dvojnásobný výkon solárních. To jsem na to zvědav, jak to bude, jak to bude fungovat. To je tenhle ten první odkaz. Ten druhý. Tady si dočtete, že vláda rozjíždí Green Deal, zdraží benzín a vytápění uhlím. Státní energetická koncepce, politika ochrany klimatu, národní klimaticko-energetický plán představuje jakýsi český jízdní řád Green Dealu. Ten požaduje, aby státy Evropské unie nejpozději v roce 2050 se obešly bez fosilních paliv. Už do roku 2030 mají snížit emise skleníkových plynů o 55% v srovnání s rokem 1900. 90. Tak to bude velmi zajímavé. Petr Fiala tvrdí, že ke zdražení e, pro občany nedojde. Nicméně, to, to máte tady. Nic se zbytečně nezdraží. Žádný český green deal reaguje Petr Fiala na spekulace. No, nicméně, já jsem tady našel, že poslanci za ODS. Jsou trochu pravdomluvnější. Poslanec Král, benzín kvůli emisním povolenkám zdraží aspoň o dvě koruny. Je korektní to říct veřejnosti. Ano, některé zdroje uvádí, že dojde ke zdražení například pohoných mod, třeba benzínu o dvě koruny. Někdo hovoří až o deseti korunách na litr. To taky uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Nicméně, tento kabinet Petra Fiali si s tím poradí. Jak si s tím poradí? No, že on to teď vlastně zahájí, ale nechá to na té budoucí vládě. Titulek Echo 24 vládní trik zdražení benzínu a plynu přehodí na příští kabinet. Vláda stále neschválila státní energetickou koncepci ani další dva klimaticko-energetické dokumenty. Ty názvy jsem vám četl. Ten předchozí text byl z července, tenhle ten je ze srpna. Oni se toho lekli, oni to chtějí, protože my se prostě bojíme bouchnout do stolu ve vztahu k Evropské unii, ale nechají to až na příští vládu. Takže dosud není jasné, jak do české legislativy zakomponuje třaskavou směrnici týkající se rozšíření emisních povolenek na benzín, naftu a plyn a jejich zdražování. To se totiž bude týkat i maloodběratelů, tedy spotřebitelů. Tak, my jdeme dál. Z toho vyplývá co? Energetická chudoba. Zjednodušeně my tady máme západní ceny, východní platy. Řekněme, německé ceny, a české platy. Tady vidíte ceny energií pro domácnosti. To šedé, světle šedé, je elektřina, tmavě šedý je plyn. Vidíte, že my jsme tam nad průměrem Evropské unie a u elektřiny, a pokud je o plyn, tak jsme řekněme na průměru. Ten průměr vidíte úplně vpravo. My jsme ten první nejvyšší sloupeček. Máme nejdražší elektřinu, to je zajímavé vzhledem k tomu, že my ji vyvážíme. Tak, takže z toho vyplývá, co? Z toho vyplývá, že do energetické chudoby, to znamená, že nejsou ti lidé schopni zaplatit výdaje na elektřinu a na plyn, prostě na, za energie, tak že do toho padá čím dál více. Čím dál více lidí a rodin, zatímco v roce 2020 to bylo 770 tisíc lidí, tak teď, v roce 2024, už je to 1,3 milionu. To má téměř dvakrát tolik. To je, tento, to je tento článek. V dalším článku, drsný trend, rodiny s dětmi a osamělé seniorky padají do energetické chudoby. Nová studie odhaduje, že 15% českých domácností má problémy s vysokými cenami energií a jsou proto ohrožené chudobou. Má oni pak někde šetřit, to šetření může mít potom vliv na, na, zdraví, e, takže se vám to zase projeví ve výdajích ve zdravotnictví. Jo? No to prostě vše souvisí e, se vším. A to ještě tam nejsou ty emisní povolenky. Jo? Pozor, to jsme teďka furt v současné, to jsme teďka furt v současné e, době. Jdeme dál, takže jsme prošli energetickou chudobou. Pamatujte si tenhle ten termín. Teď jsme u těch emisních povolenek. Jsou to vlastně daně, které se tak nejmenují. Tady máte vývoj ceny emisní povolenky mezi roky 2009 a 2024. To je ten první graf. V tom druhém vidíte, jak se vyvíjí cena benzínu při ceně emisní povolenky. Takže zatím se říká, že cena emisní povolenky bude 45 eur na tunu CO2 při nějakým průměrným kurzu, jako je dneska 24 korun za, za, euro, to bude mít dopad skoro 3 koruny na litr benzínu. Takže pak si můžete lehce spočítat, že když to nebude 45 eur, ale bude to třeba 90 eur, eh, okolik vám eh, se zdraží eh, benzín a nafta. A to už pak jako všichni budeme platit my. Jo? Je to, ta, je, to ty emisní povolenky EU ETS, ETS 2. ETS 2. To už se týká nás, spotřebitelů. Takže ETS 2, vidíte to tady na druhém grafu. Takže realita blízké budoucnosti může být mnohem černější. To je další komentář. Emisní povolenky by mohly lidem zdražit benzín, plyn mnohem více, než jak dneska politici říkají. Tady máte zase další odkaz. A jak jsem vám řekl, zatím je to tak, že to je ta emisní povolenka 45 eur za tunu CO2. Ale v momentě, kdy se s tím bude obchodovat a bude to stát 100, 200, 300 eur za tunu, tak potom ten benzín a nafta vám zdraží o 10, o 12, o 13 korun. Tak, tak k tomu zase máte další článek, abyste viděli a čerpal jsem z různých médií, není to jenom, není to jenom z jednoho zdroje. Tím se dostávám k dalšímu zajímavému tématu a paradoxu a to jsou elektroauta. Vy víte, že já sám v elektroautě Teď konkrétně nejezdím, aktuálně, ale jezdil jsem 5-6 let, asi se k němu vrátím, ale určitě by ho nikomu nevnucoval. To, co se děje, ale v Evropě je, je, je šílenství. My tady jakoby vnucujeme, aby všichni jezdili elektroauty, zároveň ale nenabízíme lidem benefity, protože jinak ty elektroauta zatím dneska mají nevýhodu kratšího dojezdu a hrozně dlouhavého nabítí, To není jako, že berete benzín za minutu a jedete. A vy potřebujete nějaký benefit proti tomu, že i ta cena je zatím vyšší v průměru, než když si koupíte nové auto, benzínové nebo naftové. A, a co se děje v Evropě? No úplný paradox. Tak, tady jsem našel, a vidíte, to je dokonce za 14.6. Já jsem to fakt sbíral za poslední 3-4 měsíce. Standard show. Takže Česká republika dotuje elektroauta, to je 200 tisíc korun, mimochodem, a jenom pro ty, co si vezmou úvěr. Takže to je vlastně dotace pro banky, na úroky. Jo, pozor, když to, když to zaplatíte vy, tak 200 20 tisíc nedostanete, míněno jako v hotovosti. A současně Evropská unie navyšuje cla, aby byla dražší. To je fakt komedie. Takže my dotujeme euro, elektroauta, ale ty elektroauta, která, kde třeba baterie se vyrábí výhradně v Číně, tak Evropská unie navyšuje cla vůči Číně, u téhož vlastně výrobku. Tady to máte i graficky. EU firmám v Česku zadotuje nákupy elektroaut. Už brzy si budou moci sáhnout na stovky milionů. To už je dávno vyčerpané, mimochodem. EU naplánovala clo na dovoz čínských elektroaut. Výrobci se bojí odvety. Tady to máte, že jsme jak v Kocoukově, protože jsem pak zachytil na konci června, že EU na poslední chvíli sníží cla na čínské elektromobily. To je tenhle ten článek. Vysoká dovozní cla na čínské elektromobily vyšla v platnost 4. července. EU na poslední chvíli rozhodla o snížení cel pro dvě čínské automobilky. Tak, teďka ještě vtipná reakce Číny. Čína se přes EU odslá na elektromobily. Obrátí se na obchodní organizace. Což se také stalo. Oni samozřejmě mají v ruce trumf, protože celou řadu komponentů pro elektromobily právě se vyrábějí v Číně. Aby toho nebylo málo, tak úplně čerstvý. Čerstvý text teď na začátku listopadu, kde Čína se obrátila na Českou republiku s otázkou, jestli pomůže českému autoprůmyslu, a jestli Česká republika pomůže Číně s tím vyřešit spor s Evropskou uní ohledně elektromobilů. To je tenhle ten článek z Českého rozhlasu. Čína vyzývá českou vládu, to je vtipný, aby pomohla vyřešit spor s Evropskou uní ohledně elektromobilů. To je neuvěřitelný, co my, tady, co my, tady, žijeme. No a aby bylo vidět, že na tom nakonec bude být zase ten zákazník, to je to, kam já směřuju, tady máte logiku Evropské komise. To je tento článek garáž CZ. Vidíte, kde všude jsem hledal. Tak cla pro číňaný drtí totiž i evropské auta s čínským pasem. Výjimky mohou dostat miny. Mini Cooper nebo Tesla. A teď pozor. Evropská komise vymýšlí povedené i méně povedené směrnice. Naznačila směrem ke skupinám Volkswagen a BMW, že by se na jejich elektromobily vyráběné v Číně mohla vztahovat nižší dovozní represivní cla. No, protože oni se totiž ozvali právě Volkswagen a BMW, že se jich to bude dotýkat také. Jo? Takže oni teďka jako nevědějí, jak, jak, s tím, jak, se s tím popasovat, tak řekli a světla jim naděje, že budou mít nižší clá, budou mít nějakou menší úlevu. To je tenhle ten e, poslední článek. Neskutečný, neskutečný. To je vidíte, když to dáte tak za sebou dohromady, jestli to dává logiku nebo ne, za mě ne. Jo? Poslední uhlí se zakáže a méně efektivní biomasa se zhoduje. Tady máte jsem našel takovou tabulku z hlediska efektivity. Průměrné složení biomasy, dřevní, štěpky, sláma, nedřevní biomasa a tak dále. A máte k tomu vlastně jakoby komentáře. Hnědé uhlí, které dáte do metru krychlového 720 kg a má výhřez, výhřevnost 18 MJ na, na kilogram, tak tady, když se podíváte, kolik dáte do metru krychlového, jaká je hustota jako, u, u té biomasy, tak zjistíte, že je sedmkrát nižší. Což z toho, Co z toho plyne, že na stejnou energii je u biomasy potřeba desetkrát víc dopravy, abyste to někam jakoby přesunuli. To znamená, že kdyby se počítalo to CO2, tak je otázka, jestli to uhlí nakonec jako e, nevyhraje. Když vy musíte, vy tam dáte jako biomasu, ale musíte desetkrát víc využít dopravu, abyste někam tu biomasu e, dopravili. Takže pětkrát více kvůli malé hustotě, dvakrát více kvůli výhřevnosti. A to jsem se vůbec nedotkl výhřevnosti, ale to, to jsou věci, které já nerozumím, tak tady je nebudu rozebírat. Máte tady tu tabulku, jo, vidíte ji vedle mě, jo, ale takže nebudu řešit výhřevnost a malou hustotu, ale nebo tu hustotu právě budu řešit, že se to prostě, <laughs> že, že, všechno souvisí se vším, že to není úplně tak jednoduché. To znamená, že to má menší efektivitu, takže více toho bude muset e, vy, jakoby vozit, no ale to samozřejmě zase bude souviset s vypouštěním CO2, pokud to samozřejmě nebudou vozit náklad nějaký e, elektromobily. Jo? Tak, Tady představa, že by biomasa mohla nahradit uhlí, je naprosto absurdní, říká Jiří Plešek, člen Akademické rady Akademie věd České republiky. Tak, fuj, tak, to, tolik takové ekologické okénko, já ho neopustím ani v těch dalších rubrikách, e, tak snad jste se v tom nestratili. Já jsem tím musel říct, že potřeba fakt to vnímat v nějakém kontextu. Za mě Evropa páchá ekonomickou sebevraždu. Vidíte, že ono to, když to dáte takhle za sebou, tak to moc logiku nedává, je to nepředvídatelné. A mám pocit, že celý svět se nám směje. Pokud my se nejsme schopni domluvit jako celoplanetárně, tak to, že my v Evropě zítra přestaneme jezdit, tak se nezmění vůbec nic. To je ta základní myšlenka. My jdeme na ochranu spotřebitele. Ochrana spotřebitele a opět takové ekologické okénko, ekologický aspekt. První zpráva ESG, ESG, to znamená environmental, social and governments. To je taková ta moderní zkratka zelené zítřky, zelené investice. Nejvíc to řeší banky, to jsou takové ty různé kvóty pro menšiny, z hlediska právě to, té sociální odpovědnosti, zelená energie, obnovitelné zdroje a tak dále. No, tady nějak mám tiskovou zprávu a průzkum, podle kterého 66%. Respondentů, jako spotřebitelů a 75 z řad mileniálů, uvádí, že při nákupu zohledňují udržitelnost. No to bych chtěl teda vědět, jak? Přesně ty průzkumy vedou k tomu, že se jakoby vyvolává dojem, že lidé to takhle chtějí. Ne. Co já mám zkušenost, tak lidé řeší cenu ve vztahu ke kvalitě. Jo, není to jenom o ceně, samozřejmě, ale je to o tom, co ten produkt nebo ta služba umí. Něco může být dražší, ale kvalitnější. A vy, vy prostě to navzájem takhle porovnáváte. Ale že byste se jako ptali, jestli zrovna tato banka třeba má auta, služební auta jako elektromobily, nebo, nebo že vyhřívá svoje pobočky přes soláry. No a, to, a to, jsem teda nezaznamenal, že by tohle někoho zajímalo. Trochu mi to připomíná průzkum typu nakupujete podle reklamy, tak intuitivně ne, nenakupuju vůbec, ne, no, tak by to takhle bylo a takhle každý odpovídá, tak by ty reklamy neexistovaly, protože by neměly ten efekt. Takže já tomuhle tomu moc nevěřím. Problém leží v rámci procesu regulačního tlaku na ESG u firem, kdy rychle přibývá i negativních jevů. Jsem rád, že si toho konečně jaký někdo všímá. Jako je nárůst byrokracie pro firmy, či doslova tlak na alokaci kapitálu kamkoliv, kde se daří dostatečně prezentovat spojení s udržitelností. Říká se tomu greenwashing. greenwashing. To znamená přehánění ekologických nebo udržitelných praktik bez skutečných důkazů a podkopává tu důvěru investorů v tyto in, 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 iniciativy. No, já jako obchodu na burze, tak já se dívám na, tom, na to, jak ta firma funguje, jo? E, jaký má výsledky. Na tyhle ty věci já se teda nedívám. Ale je nám namluváno, že investoři tohle hledají. Tak jsem že to šílenství skončí. Druhá věc, z oblasti ochrany spotřebitele. Komerční banka ve spolupráci s Impact Metrics nabízí firmním klientům výpočet uhlíkové stopy. Já jsem vám říkal všechno, to dneska zaobalím ekologii. Vypočítat a zveřejňovat uhlíkovou stopu bude pro větší české firmy brzy povinné. Tato povinnost nepřímo dopadne i na středně velké a menší firmy. Takže rozumíte, ty firmy už budou dělat jako čím dál víc věcí, místo aby se věnovali tomu, kvůli čemu ty firmy jsou. A my zákazníci to od nich vyžadujeme. Ne, oni budou dělat čím dál víc věcí, to bude stát čím dál víc peněz, samozřejmě, oni to promítnou do té ceny, úplně logicky. Komerční banka zahajuje spolupráci se společností Impact Matrix a zjednodušuje tak cestu firmním klientům ke stanovení jejich uhlíkové stopy. To probíhá prostřednictvím digitální interaktivní kalkulačky, jejíž výpočetní algoritmus byl verifikován renomovanou mezinárodní certifikační společností. Banky už nebudou poskytovat úvěry, budou měřit nebo pomáhat měřit uhlíkovou stopu. Tak směr k zeleným zítřkům a my jdeme na politickou hyperkorektnost. A pokračuju v nastaveném trendu. Dánsko se pustilo do boje s plynatostí hospodářských zvířat. Představte si, podojí Dánsko své zemědělce zavádí daň na krávské větry. Na krávské větry. Neuvěřitelný. Dánsko se chystá učinit razantní krok v boji proti klimatickým změnám. Jako první země na světě zavede údajně uhlíkovou daň v zemědělském sektoru, konkrétně na emise skleníkových plynů produkované hospodářskými zvířaty. Po měsících intenzivních jednání dospěla dánská koleční vláda k dohodě o zavedení daně ve výši přibližně 2,5 tisíc korun ročně na každou krávu. Toto opatření má začít platit v roce 2000. 30. Má cenu a smysl tohle to nějak ještě dál komentovat? To je, ne, to, to je neuvěřitelné. Jo? Tak všechny tyhle věci si dejte dohromady. Z té dnešní první rubriky, to byla aktuální politická situace, jak se to vyvíjí. Z té ochrany spotřebitele, to je to, co se přenese potom na nás, na spotřebitele, v podobě ceny za ty věci. A to samé, když to dáte do rubriky politická hyperkorektnost. Kam jsem zařadil plynatost hospodářských zvířat. A takhle my, my si tady žijeme. Já jdu na dvojí metr a tam budete překvapeni, a tam budu mít dvojí metr i v této oblasti. Takže jdeme na to. Dvojí metr. Přišla mi tisková zpráva, česká distribuční, kde přímo ten dvojí metr je v názvu. Dvojí metr ministerstva životního prostředí. Spotřebitelům a obchodníkům zdaní letáky, politikům ne. A já s nimi naprosto e, souhlasím. O co jde? Ministerstvo životního prostředí se chystá zatížit výrobu a distribuci reklamních letáků novou recyklační daní. Opět jsme u ekologie. Pokračujeme. To náhoda. Tohle je zpráva z 24. září. Vidíte, já to pěkně suším a teď to dává ten krásný smysl, když je to takhle v celku. No, takže nová recyklační daň. Ale teď pozor. Volebních letáků politických stran nebo radničních zpravodajů, které rovněž obsahují reklamu, se tento poplatek, tato daň týkat nebude. Přitom jen za poslední dva roky se podle dat České distribuční rozneslo zhruba tisíc tun tiskovin s politickou reklamou. V takovém případě by politické strany měly zaplatit až 10 milionů korun za recyklační poplatek. Takže krásný dvojí metr, abyste viděli, že to netýká jenom hnutí ano, nebo politiku ano, ale je to nějaký obecný trend. Takže na jednu stranu chtějí spoplatnit veškerý doposud nespoplatněný obsah modrých kontejnerů, na druhou stranu se zaměří pouze na letáky obchodníků, které jsou pro mnoho spotřebitelů, řekněme, nejvíce pro seniory, docela jakoby klíčové, kde jsou ty různé slevy a podobně, a jsou pro ně zásadní. Zase na druhou stanu reklamní plakáty, radniční zpravodaje, volební letáky, noviny, časopisy, další tiskoviny obsahující politickou reklamu končí ve stejném kontejneru, tedy v modrém, ale ty tu daň platit nebudou. Jenom připomínám, že pokud to takhle se nějakým způsobem schválí, tak tu daň, tak tu daň samozřejmě ti obchodníci opět přenesou do ceny výrobků. Takže to zase zaplatí spotřebitel. Druhý dvojí metr, který se teda netýká zrovna teďka ekologie a životního prostředí, se týká vyznamenání z 28. října a v tomhle tom případě pro bývalého generálního ředitele České televize Petra Dvořáka. Tady máte ten článek, fotečku, jak Petr Dvořák přebírá vyznamenání od prezidenta Petra Pavla. Medail za zásluhy má i ex-šéf České televize Dvořák. Je prvním vyznamenaným generálním ředitelem. Tak, proč dvojí metr? No, zkuste si představit, že by jakýkoliv předkozí prezident Miloš Zeman, Václav Klaus udělali to samé, že by vlastně rok po své volbě, kde tam byly některé otazníky, například minimálně kolem té debaty prezidentské, takže by vyznamenali ředitele té televize. Zkuste si představit, co by se rozjelo. Co by se rozjelo? tady klid, pohodička, nic se neděje, samozřejmě. Teď je to úplně něco jiného, teď je to naprosto, naprosto v pořádku. Takže já, to, já už to ani se nad tím nerozčiluju, jak vidíte, je ta, ten dvojí metr je v zásadě všudy přítomný, to, co by pro, neprošlo jednomu tady u druhého, se buď mlčí, nebo se dokonce proaktivně tleská. No a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí, ta jediná rubrika není ekologická, abych tak řekl. Nazval bych to Demokracie 2.0, tedy hodnocení ze strany novinářů a významných, významných osob nebo vlivných osob ze sociálních sítí jednotlivých politických stran. Samozřejmě negativně vůči všem, kromě těch stran vládních. První Aleksandr Mitrofanov. Příští rok ve sněmovních volbách to bude jednoduché. Vidíte, ono je to dokonce velmi jednoduché. On si, oni už se k tomu i přiznávají. Kdo to hodí? Ano, KSČM, SPD a podobně. A podobně je míněno všechny ostatní ty neparlamentní subjekty. Se dobrovolně přihlásí k patologické sedlině společnosti, což je termín Tomáše Garika Masaryka. A tak by měl být nadále brán, kdo dříve volil demokraty, ale zůstane doma, páč byl uražen jeho nebo její jemnocit té sedlině poslouží. Takže vážení přátelé, vy všichni, co nevolíte vládní čtyřkoalici, tak jste patologická sedlina. Ti, které, ti kteří jsou zklamáni současnou vládou, nedají to těm ostatním a zůstanou doma, což mě přijde taky jako legitimní volba, že jsou zklamáni, už jim to dá znovu nechtějí, ale zároveň to nechtějí dát jako opozici, respektuji tak jsou ti, kteří té patologické sedlině poslouží. To je demokracie 2.0. Tak já nevím, proč máme volby. Podle těchto těch lidí je jasné. Volte ty, protože to je správná volba, dostanete potlesk a like. Když volíte někoho jiného, tak jste patologická sedlina, podporujete populisty, radikály, extrémisty, proruské pro ruské síly a tak dále. A tak dále. Demokracie 2.0 a objektivní Petros. Nikoblos. Tady, Petros v keci a politika. Tak též, takže na to navazuju navazu na Alexandra Mitrofanova. Ano, jsou dnes morální kreatury, lůzři, kteří by se jinde neuživili. Tak se podívejte, kdo všechno je třeba poslanec. A kteří pochopili, že když budou plnit rozkazy a, a B, tak se dostanou na místa, která jsou daleko za horizontem jejich schopností. A kde si vydělají nějaké prachy, případně si je ukradnou. Tohle to. Takhle se popisuje e, politický subjekt, který má víc než nebo třetinu, e, třetinu volebních preferencí oslovuje třetinu dneska e, občanů. Jo? Takže e, to asi nemá ani cenu rozebírat. E, Za prvé ten kobercový nálet e, a vlastně e, princip kolektivní viny všichni. Všichni plní rozkazy, všichni se dostanou na místa, které jsou daleko za horizontem. Podívejte se, jak je složená současná vláda, že se tam tomu věnují lidé, kteří v tom oboru se nikdy nepohybovali. Například ministerstvo zemědělství. A kdo je ministrem zemědělství? To se stát za nás, tak se všichni zblázní. Podívejte se, kdo všechno se dostal za koalici do poslanecké sněmovny. Jinými slovy, já tím chci říct, že poslanecká sněmovna je typicky vlastně, takovou kopií České republiky. Máte tam lidi pracovité, méně pracovité, workoholiky, lidi, kteří jsou spíše, řekněme, pohodlnější, línější, jako to máte všude, jinde ve společnosti, ve všech jiných oborech. Ale je to, to, je to co já říkám sebekriticky, týká se to ale všech, je to napříč politickým spektrem. Ale tyhle ty lidi, jako je Aleksandr Mitofanov nebo Petros Mikopulos, se nám snaží namlouvat, že to jsou jenom ta zlá Jenom to je zlé. Ano, tam jsou lidi, kteří se dostanou na místa daleko za horizontem jejich schopností, byť jsou tam úspěšní podnikatelé, doktoři a tak dále, právníci, vydělají si nějaké prachy, tak já si myslím, že spousta z nich má včetně mě méně, než jsme si vydělali před vstupem do politiky. Případně ukradnou, tak dokonce tady. My, jak, jak, jak? Jak je? můžeme ukradnout, když jsme v opozici, pro Bůh? Když už teda bych to i rozebral. Jak? My přece o těch věcech nerozhodujeme. My jsme v opozici. Takže jestli někdo krade, tak je ten, kdo má moc, kdo ovlivňuje ty, ty zákony, kdo dělá rozhodnutí a tak dále. Prostě všechno spatně demokracie 2.0, ale oni jsou demokrati a my jsme ty totalitáři. Takhle, takhle to tady funguje. To jsem fakt jako zvědavý, jak dlouho jim to ty lidi budou žrát tohle. A to nemusí mít ano rádi. Ani babiše, ani mě, ani kohokoliv jiného. Ale prostě trochu špetky té objektivity bych poprosil. Tak, tolik. Závěr. Opakuji, když je to černé na bílém, nemusí to být černobílé, u těchto textů dvojnásob. Mějte se moc hezky a příští týden opět na viděnou a slyšenou.